Takto oslavovali v hotelu Apfelbeck členové a příznivci AFD Bavorsko volební úspěch a vstup do bavorského zemského sněmu. Oslavovala i šéfka celoněmecké AFD Alice Weidel. V 80 letech zažila bavorská CSU odliv voličů v řádu 100 tisíců a ztratila přes 10%. Nebude už mít v bavorském sněmu pohodlnou jednobarevnou většinu. Velkou ztrátu zažila i další spolková vládní strana, sociální demokracie SPD, ta skončila s 9%. Je evidentní, že tzv. GroKo koalice, neboli Velká koalice, spolkové vlády CDU, CSU a SPD, je v klinické smrti a další 3 roky se těžko udrží. Výsledky bavorských voleb a další budoucnost protimigračních a opravdu evropských stran a hnutí nám okomentoval poslanec Bundestagu právě za AFD Bavorsko Petr Bystroň. Získali jste 11%, SPD ztratila vůči vám, nevím kolik to bylo, 200 000 hlasů, nebo přesně, bo teda CSU, SPD to ztratila úplně taky moc, takže jak to hodnotíš? Tak slavíme tady velký úspěch a AFD. Jsme nejúspěšnější stranou od konce druhé světové války. Zatím se AFD dostala do všech zemských parlamentů, do Bundestagu, do Evropského parlamentu na první pokus. A teď jsme se dostali dokonce z 11% do bavorského Maximiliana. Takže slavíme zde v bavorském Mamingu. Těch 200 000 hlasů, co přišlo z CSU k vám, tak proč si myslíš, že se tak stalo? Myslíš, že to bylo pro tu jejich ulhanou jakože protimigrační retoriku, které nikdo nevěřil? Tak bavorská CSU ztratila, spadla na 35%. Bylo to znát i v těch předvolebních mítincích, že lidi už jich mají dost, že už jim nevěří ty jejich lži, protože bavorská CSU to dělala dlouhá léta, že to v Mnichově vykládala něco jiného, než potom opravdu v Berlíně, pro co hlasovala. To je jeden trend. Druhý trend je, a to je taky vidět na sociálních demokratech tady na německé SPD, ti spadli pod 10%, momentálně se pohybují někde na nějakých 9-9,5%. Obě dvě ty strany byly kdysi takzvané Volksparteien, jo? Byly strany, které mívaly absolutní většiny. Tento trend skončil. Stranou 21. století je AFD, vidíme to i v Rakousku na FP, vidíme to i v Itálii na Salviniho straně Lega. Prostě ta doba těch starých stran skončila. V Čechách taky SPD teďka neuspěla, teda SPD, sociální demokracie jsem chtěl říct. Myslím, že SPD uspěla. SPD to tak sporadicky, ale teďka jde o tu sociální demokracii, že prostě tady ty staré sociální demokratické strany, které prostě jsou promigrační a eurovojerské, tak dopadají tak, jak dopadají. Jak to vidíš prostě v budoucnu v té Evropě, jak se to bude vyvíjet, nebo i v těch Čechách třeba? No tak samozřejmě to je celoevropský trend, že všechny ty staré strany, které proti zájmům svého vlastního obyvatelstva podporují nucenou migraci, nebo dokonce i ilegální migraci, tak jak je to tady v Německu, a potom se ji post-ex snaží zlegalizovat, no tak ztrácejí, protože ti lidé to prostě nechtějí. A dokud tyhle strany budou tuhle politiku dělat, tak budou ztrácet ty hlasy dál. Před necelým měsícem jsem si navštívil se Stevem Bannonem prezidenta Zemana v Lánech a řešili se tam nějaké věci, plus pak jste řešili ještě s Bannonem tu kandidátku do toho Evropského parlamentu, tak je tam nějaký posun? Vyvíjí se to nějak? On byl potom u Orbána a dál se to nějak posouvá? Nebo jak to tam vypadá? Tak i ta návštěva mě a Steva Bannona u prezidenta Zemana ukazuje, že otázka migrace není vůbec otázkou pravice-levice. Prezident Zeman není žádný pravičák, že ano, to všichni víme. A přesto má k ilegální migraci velmi kritický postoj. A to byl jeden z bodů, který jsme s ním diskutovali. Steve Bannon mu taky krátce představil právě to své hnutí, které teď organizuje tady v Evropě. A byla to velmi zajímavá schůzka. A je tam nějaký posun z hlediska třeba toho Orbána, nebo jestli se dá něco, nebo Salviniho a takhle? Tak určitě ty věci se vyvíjejí dál. Steve nabízí všem stranám, které budou kandidovat do Evropského parlamentu,
v podstatě platformu, na které se mohou setkávat a navíc nabízí taky know-how pro volební kampaně. Takže každý, kdo bude z tohoto know-how chtít profitovat, je srdečně pozván k tomuto kulatému stolu. Super, díky. Díky. Další volby zemského sněmu se konají 28. října v Hesensku a AFD podle průzkumu dosahuje 13%. Tak ať se jí volby daří. Z Bavorska Tomáš Měšťan, Nová buržoazie.cz.